Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu Minecraftu pro starší a nepokročilé. A jak vidíte, trochu jsem to tady rozkopal, protože už s tím musím něco udělat, s tím designem. Tak jsem si to tu předběžně vykopal, aby mě to donutilo to vykopat celé a celé předělat. Ale to ještě není dneska v plánu. Tady mimochodem vyrostl dole strom a vrazil tu větev a vyloupnul mi jednu mapu, o čemž jsem nevěděl, takže ona tu asi ležela a nakonec zmizela po nějaké době, takže jsem přišel o jednu mapku. Ale vlastně, teď si uvědomuju, byl jsem na výletě, který trval asi 3 hodiny skutečného času. A byl jsem na výletě s takovou tou největší mapou, kterou jsem si onehdá vyrobil, abych ji celou objevil, odhalil. Sedl jsem do loďky a jezdil jsem okolo tady toho moře a výsledek je takovýto. Tady můžete porovnat, tady je ta, vypadá to jak Afrika, tak to je tady, že jo, uprostřed, tady jsem já, ta tečka. No a jak vidíte, je to takové docela ostrovní, celý ten můj ostrov, ta Afrika v uvozovkách, tak ta je docela poušť, akorát tam nahoře na severu je nějaká zeleň. A sousedím tu s nějakým větším kontinentem, který je značně neobjevený, protože s lodičkou jsem se tam samozřejmě nedostal, jenom po pobřeží. Ten kontinent má dole ještě písek, ale nahoře je docela zelený, jsou tam džungle a podobně. Objevil jsem i nějaké sněžné biotopy, jak vidíte zase nahoře na severu, vlevo nahoře jsou vidět bílé flíčky, což je nějaký zase sněžný biotop. Objevil jsem taky vesnici, ta je zase zhruba vlevo dole, tam se nedostanu z ukazovátkem, tady někde je tady. Je takový šedivé dvě kostky, tak tam je vesnice, kde se dá obchodovat s vesničany, tam si časem udělám výlet. A objevil jsem i Stronghold, což je asi hrad, tvrz, něco takového, což je útvar, kterého jsou na celém tom světě, vlastně pokud vím, snad jenom 3 jsou, všechny jsou v okolí toho originálního spawn pointu poblíž relativně, takže tady kolem mě. A jeden z nich jsem našel úplně náhodou v loďce světlo pod vodou, tak jsem se tam vypravil a našel jsem tam Stronghold. A v něm je, v každém z těch 3 je portál, který vede do 3. světa, tak jako jsem si vybudoval ten portál do Netheru, tak ještě je End svět, kde portál do něj je v tom Strongholdu, tam ještě taky se vypravím. A ještě jsem objevil více věcí, já mám celou 3hodinový výlet nahraný, takže ho sestřihám, udělám z toho nějaký takový klip, kde budou ty hlavní objevy snad ještě vidět. Ale jak se té mapy zbavím, jo, vyberu si něco jiného. Tady u stromů menší zlepšovák, protože standardně ty stromy rostou tak, že tady mají to listí dole a nedá se mezi nimi procházet. Tak tohle měl být zlepšovák, který způsobí, že to listí nebudou mít. A jak vidím, do značné míry ano, akorát asi jsem měl postavit ještě další takovou tyčku. Je to plot a na něm pochodeň, louč. Ale tady vidím, že ještě to má mouchy. Ale myslím, že chápu, že tady bude třeba postavit strom. Ono to zabrání tomu, aby to mělo listy od spoda. Uvidím ještě, jak se to osvědčí. Dneska takhle ještě. Minule teda jsme byli na výletě v Netheru. Tady je krabice, kde je všechno, co jsem z toho výletu přinesl. Spousta toho netheritu, tady netheritové cihly, netheritový plot, což jsem vykopal, když jsem kopal tu pevnost tam. Ohnivá hůl, jeden kus. Písek duší na zasazení tady bradavičníku. Bradavičníku mám 52, písku jenom 40, takže bych ho potřeboval víc, abych mohl zasadit všechny ty bradavice. A tady mám ten světlit a tak dále. Jelikož mám jenom jednu ohnivou hůl, tak jedna ohnivá hůl mi stačí na výrobu toho stolíku pro alchymii, destilační kolona, či jak to nazývat. A já chci ty lektvary, které v tom pak můžu vyrábět, v tom stolíku,
pomocí něj, tak hlavní lektvar, který chci, je odolnost proti ohni, abych právě mohl do nedru a udělat si farmu na ty blaze, ze kterých získávám právě tu ohnivou hůl, tak udělat si podobně jak s pavoukama, prostě celou farmu, kde se mi budou shromažďovat, protože jsem objevil taky jejich spawner, taky tu klíčku, ze které oni se rodí. Takže stejný princip jako s pavoukama, obestavět místnosti, aby se rodili uvnitř a nějakým způsobem je vlastně všechny dostat na jedno místo, kde už se dají mačkat kostkama pomocí pístů nebo podobně. Z nich padá dvakrát tolik těch zkušeností než z pavouků, takže by měla stačit poloviční čas toho trávit na zisk těch zkušenostních bodů. A navíc z nich padá ještě ohnivá hůl, která je právě důležitou součástí na výrobu zrovna toho lektvaru proti ohni. Takže já se tam dneska vypravím znova, protože chci mít těch holí víc, abych vyrobil nejenom stoleček, ale i nějaký ten lektvar na něm, že jo? A ten lektvar potřebuju paradoxně k tomu, abych šel stavět právě tu farmu na blaze ideálně, protože blazové hází, jejich dálkový útok jsou takové nějaké ohnivé koule, které nedělají nic jiného, než jenom ohnivé poškození vlastně. Nejsou jako nějaký úder, výbuch, ale jenom prostě hoří a tím způsobí, že mě poškodí. Takže když má člověk tu ochranu proti ohni, tak mu blazové nic neudělají. Akorát, když se dostanou blízko, tak můžou člověka praštit, jakoby kousnout prostě na blízku, jo, ho praštit. Proti tomu ten lektvar nepomáhá, ale zase blízko se snad nedostanou. Takže já se dneska vypravím znova do nedru, pokusím se tam získat další tu tyčku, to znamená zabít další blazy. A když je budu zabíjet, tak se pokusím zároveň ten jejich spawner vlastně vyřadit z činnosti tím, že ho osvětlím nebo ho zastavím kostkama, uvidíme, jak to půjde. A začít případně už tam budovat tu farmu vlastně. Čímž ovšem vlastně dokážu, že ten lektvar nepotřebuju, protože když to půjde bez lektvaru, tak logika. No, uvidíme, jak to půjde. Sám uvidím, prostě zkusím to a podle toho, jak velký odpor budou klást, tak buď to tam teda už hned začnu něco stavět, pokoušet se, nebo se pokusím opravdu jenom zabít aspoň jednoho a rychle utéct, abych si vyrobil lektvar a teprve pak se tam vrátil. Na cestu na osvětlování si vezmu světlit, protože svítí o jedno silněji než pochodeň, takže stačí ve větších rozestupech ho rozmístit. Ti blazové jsou ještě nepříjemní v tom, že oni se můžou rodit tehdy, když je na tom daném místě světlo 11 nebo nižší. Zatímco ostatní běžní, takoví ti pavouci a zombies a tak dále, tak ti potřebují světlo 7 a nižší, takže stačí to osvětlit jo, méně a přesto už se nerodí, kdežto na tady ty blaze, tak těm stačí 11, což znamená, že když já tam dám kostku, která svítí 15, což jsou ty světlity, tak tři kostky od ní, 15, 14, 13, 12, ano, čtvrtá kostka od tady té světlicové kostky už je místo, kde se můžou rodit. Dosvítí to vlastně jenom čtyři kostky daleko, jakoby účinně na to, aby to zabránilo rození těch blazů. Takže budou muset být poměrně nahusto. Vrátím mapu, kterou nepotřebuju. Další věc je, že jsem si vyrobil diamantové brnění, byl jsem zase kopat, natěžil jsem 40 diamantů, vyrobil jsem si brnění, na které se mi podařilo i ochrana proti ohni dostat dvakrát, jak se dívám, kouzlama. Takže teď jsem poměrně vybaven, beru si s sebou všechny své nejlepší krumpáče a vůbec věci, takže pokud tam spadnu do lávy, tak to bude škoda docela. Nebudu si brát sekírku, kterou jsem si taky ještě okouzlil dokonce, jenom tak, protože jsem měl zbytečně moc času. Vezmu si lopatu, protože kdybych našel další ten písek duší, tak bych ho chtěl natěžit a lopatou to jde nejlíp. Nemám žádné uhlí, se dívám na případné pochodně, kdybych si tam chtěl dělat. Luk mám jednošípový, to mi stačí. A nějaký pískovec. A vezmu si ještě dvě hromady kamení. Opět v případě, že by ten světlit tam nějak se nedařilo, tak abych mohl ten jejich spawner zastavit kamením, vlastně, aby neměli žádné místo, kde by se mohli rodit. Uvidíme. Mám na ně meč s ostrostí, mám na ně luk se sílou 4. Takže
to vidím v pohodě, šťovový krumpáč si dám sem a něžný dotek sem. Jak to, ty si venku, doufám, tady vrčí. OK. No, takže to jsou, myslím, všechny přípravy, jsem se tam na co si vzpomenu, že jsem si měl ještě vzít. Mám krumpáče, všecko, jdu to tam prostě, jo. Já myslím, že mám všechno, uvidíme. Vodní brzdu už jsem upravil, už jsem odstranil všechny ty vody, nechal jsem tam zase jenom tu jednu poslední spodní, takže wow, cesta je v pohodě. A jsou tam zase ti slizáci. No a já vyrazím meč do ruky a vzhůru do nedru. Vidíme. Tak. Gastů slyšet nejsou. A já bych dneska zkusil, jo, co se to teprve kreslí. Já chci jít tam. A nedr je takový trošku opak vlastně toho overworldu, toho normálního světa. I v tom, že on má zemi nahoře. Jo, je vidět, že celý strop je vlastně kostkatý a dokonce nahoře to končí tím těmi nerozbitnými bloky, jak se jmenujou, co jsou na dně. Když jste normální světě, tak když se prokopu dolů, tak se prokopu až k prostě podloží česky, teď si nemůžu vzpomínat ten anglický název. A to je v nedru nahoře. Když kopete hodně dlouho nahoru, tak se dokopete k tomuhle podloží. A já bych teda zkusil si vyrobit teďka novou cestu vrchem, tomu zkusím se prokopat, je, žebříky jsem si chtěl vzít, ano, už vím, co jsem chtěl, no, nevzal jsem si žebříky, takže to kašlu a půjdu stejně jak minule, nemám žebříky a jsem tu chtěl, že to bude rychlejší dostat se nahoru a pak stropem a zase dolů, že by šlo jít přímější cestou než tady vlastně na okolo, jak jsem si to minule vykopal, ale teda budíš, půjdu stejně. Takže dubky mým tunelem. Tady něco je. Tady odbočit? Nebo... Aha. Ne, tady nikam. A jo, to je dá. To jsou cesty. Tá, je tu taky sliz, ale ten ohnivý sliz. Z něho padají užitečné věci. Koupe se v lávě. Tak se koupej. Tady asi nevyskočí tak vysoko, nevím. Jasně, to víš, že jo, do lávy, vylez, blbečku, to bych mohl přežít. Pokud včas zhasnu. Rychle pryč, než mě ten skakající zhodí do lávy, uf, to byla blbost, je láva, nahoru, stoupej, šajze, nestihl jsem to. A, tak to tu teda patlám. Kam jsem to původně chtěl? A kde je ten skákající? Tady je. Pojď nahoru. Zvládneš to? Nebo ti mám udělat cestu? Aha, ještě gaz do toho slyším. Pojď. Já tě chci klepnout, ale tam dole je moc lávy. To dáš. No, už si tu, no vidíš. Auweis. Tak co ty tady za mě? Budeš po mně skákat? Já ti dám. Tak a ty koule, co z nich padají, tak jsou možná vlastně ty koule, které já potřebuju vyrobit pomocí toho, té zlaté tyčky, jestli se nepletu. Kvůli ním ty jsou do toho lektvaru proti ohni. Takže možná už nebudu potřebovat ani, protože mám, jmenuje se to magma cream, lávová pěna v češtině. V angličtině je to magma, tady ještě jeden malej. A ještě slyším asi další, nevidím, dobře. Ale magma cream stejně vypadl asi jenom z toho velkého. Takže mám jeden, lávová pěna, myslím si, že jo, že to bude na ten lektvar použitelné. Dobrá. Teď nevím, minule, kudy jsem šel. Tady vidím moje kamení.
Nazdar prasáci. Je jich tu dost. Na každého se dostane. Wow, zase málem do lávy nějak mě to táhlo. Jak tady, jo. Asi nějak takto. Ne. Takže tady jsem slezl po mírnějším kopci. A já už jsem u pevnosti. Snad se někde zase nezřítím do lávy. Měl bych se najíst. Zatím můžu tady těch pavoučích očí. A někde tu mám vchod do nohy. Už ho asi vidím. Jep. Co mi tu hoříš? To je můj vchod. Písek, soul sand, ten jsem chtěl, no, ale blbě dostupný momentálně, takže tam nejdu. Tak. A tady někde je docela kousek, hned někde za rohem snad. Už nevím. Jsem našel ten spawner. Tu ne. Křižovatky, jo, tady podle loučí. Tady je ta bedna, z které už si teď můžu vzít ty věci, ale asi spíš až půjdu zpátky, protože stejně bych je tahal zbytečně. Minule jsem na ně neměl místo. Aha. Kde to bylo? Nebo si to pletu, nenašel jsem spawner, jenom jsem zabil jednoho na prázdno. Co je to tam v dáli? Je, hele, tady jsou dva tí. Tak já je zkusím praštit. Zkusím lukem a mečem, protože z nich padají velmi vzácně, ale užitečné hlavy. Už mě vidíš? Ještě ne. Tak to je dobrý. Tak to se ani nemusíme, myslím, potkávat, ale už slyším právě Blazy, kteří se tu asi rodí ze spawneru. Nic z něho, akorát XPčka, dobře. Jo, jo, slyším je, to jsou oni. Kde jste? Někde tady nahoře pravděpodobně. Tam se kouří, tak tam budou. A je, hele, písek, super. Tak já si nakopu písek. No, paráda. Jo, jo, to je ončo. Super. No a jestli jsou tady, tak já se zkusím k ním prokopat asi. Jo, jo, už je vidím, jsou tam. A nebo tam půjde projít tady tím, nějaké schody nebo tak něco. Zkusím to ještě jinak. Doufám, že jsem se netady vidím asi další písek ještě. Jo. Tak ještě tady to zvandalizuju. No, tak to je dobrý, to je fajn, to je slušná zásoba. Kde ho mám? Štos a kousek, paráda, paráda. To je asi víc, než budu potřebovat. Esňu. Fíha. To je ložisko. No paráda, to budu mít plné asi písku za chvíli. Inventář. Ježišmarja. Fíha. To bych se mohl někde prokopat do nějaké lávy bez tak. Tak ho budu vyhazovat. Jo, nakouzlená lopata s účinnost 4. To je paráda.
Mám to ještě kam dávat? Zatím to sbírám podle zvuku. Tak. To vypadá jako všechen písek, co tu byl. Tak, děkuji, ještě tady ty dva. No. Takže odsud jsem přišel. Schody tu nejsou, ale někde jsem tady nějaký výstup nahoru viděl. Tady. Tak ho zkusím. Aha. Zajímavé. Tu má docela nízký strop, řekl bych. Tady už ne, tady to bude někde zajímavé. Měl bych si dávat zase pochodně, ať se můžu vrátit, ať trefím. Měl bych si dávat níž. Bedna, dobře. Dobře, bedna. O, bradavice. A křesadlo. Písku mám hodně. Nemám kam dávat už ostatní věci. A co jsem přišel, jo. Dobře. Tady to vede někam. Slyším praskat ty blazy. Oni hoří, oni jsou ohníví. Ježiš, tu je těch beden. Požehnaně. Brnění, cool. Tak já tu vydám nějaký písek, abych měl místo. Bradavičník se vejde, no zlaté brnění. Je pěkné, že není poškozené, je na full, sedlo taky zatím nepotřebuju. Takže vlastně ještě ten písek dávat nebudu pryč. Zlato, tak zlato se hodí, zlatý meč ani ne. Ne, ještě mám jedno místo. Dobře. Je to tu takové celé všude za. Musím se asi někam prokopat. Všechno je to tu slepé. Odsud jsem přišel. Zkusím jít tady dolů. Jo, houby se hodí, no. Ty už nemám kam dávat asi. O, tak zase zlato. A zase škrtadlo a brnění. Dají se na sebe, křesadla nedají. Křesadlo se hodí tady mít, kdyby mi někdo vypnul portál, tak tady můžu mít v bednách k dispozici křesadla. Tady je to zase slepé, ne? Takhle průzkumně uvidíme, se potřebuji dostat nahoru. Ale zatím nespěchám, zatím tady můžu trošku prochodit. Yes. Jo, jo, vidím tě. Dobře, no. Tak jo, ještě dva jsou tu. Jsem se tu chtěl zorientovat, ale vidím, že doufám, že mine. Ještě, tak už jdu pryč. Tady je, jo, taky kousek něčeho. OK. Tak já myslím, že si vyberu nějaké místo hrubší a začnu kopat nahoru. Ale někde blízko zase, abych nemusel chodit daleko, takže se vrátím. Navíc jsem byl dole, aha, takže vrátím se nahoru, tady. Odsud jsem přišel, ano. Tak já bych začal právě kopat třeba zde. Sice mám poněkud rychlý krumpáč, takže na tesání schodů se to zrovna moc nehodí. Musím klikat opravdu jenom
velmi krátce, nahoru ještě to nevede, jak se dívám. Ale nevadí, já myslím, že trpělivě nakonec někam dojdu. Musím zvolit, jo, už tam je vidět strop. No a slyším ty blazy asi docela blízko, musím zvolit trošku jinou. Aha, neslyším blazy, nýbrž jenom... Jo, tam je ghast, zrovna pod obzorem, zmizel. Takže jsem mimo pevnost, evidentně, ta bude někde níž asi. Už ho vidím, že jo, ghasta, ne? On mě nevidí. Jsem moc daleko. Tak jo. No a... Kde je pevnost? Teď tu byla. Kam jste ji dali? Musím nahoru se rozhlídnout trochu. Z vyššího bodu. Aha. Pevnost nikde. Co to? Jo, tu je vidět kousek. Bych si měl dávat, já si dám zase nějaké pochodně, ať trefím zpátky. Tam někde jsem se vykopal, takže tady si dám takovou trošku směrovku. A tady teda vyhlídnu na pevnost. Co? Jo, je tam zase ten. Hezky. Tak, jak to tu vypadá? Zajímají mě také počty křižovatek, no, tady je ta pevnost je zase ukousnutá, končí všelijak, je přerušená, kde čím. Tady skákat nebudu, ale vylezl bych si tam, takže někde se projdu zhruba tady. Zkusím najít nějakou souvislejší skálu, kterou bych si tam mohl udělat sles. A heleme se, a tam je spawner. Výborně. Blbec. Uhuhuhu. Tak to jsem držel to plížení dost blbě. Tak a teď. To jsem zvědav, jestli tam někde trefím. Tady nějaký krumpáč. Nerozbitnost bude stačit. No, měl jsem se podívat na souřadnice. Budu je mít nahrané na videu. Pochybuju, že to stihnu, ale... A hele, já to využiju. Jeden z módů mi ukazuje místo, kde jsem zahynul, takže to by mi mohlo pomoci. Tentokrát nepohrdnu tedy ulehčením. Tady tuhle sérii se snažím hrát bez módu, ale v tomto případě jak to? Jo, tady někde, jo. To jsou zatáčky. Jak je to všechno jednolité tady tím červeným kamenem, tak tam nejsou vidět pořádně ty chodby. No jasně, ještě ty po mně vystřel. Gaste. Tady jsem minule sletěl. Ach jo. Tak šupem. Kudy cesta? Dead point. 256 metrů, no. Teďka někde vběhnu do nějaké lávy. Tady se chodí vrchem, jo. Už po mně střelí kast. Já vlastně nemám ani meč, ani luk, ani nic. Kudy? Tady by nějaký... Jo, tady po stěně vlastně, jasně. Už jim. Prchám, běží mi 5 minut. Jsem zvědav. Au, mě střelajte. Kdyby se mělo dát sléz. 126 metrů. Ještě další, no jasně, 2 z šikulky. 30, 80. Tady by se možná dalo někde prokličkovat.
Jo, ale k tomu bych potřeboval ale rychle nějaký matroš, kterého si postavím. Schůdky, mostík, volačo. Stačí mi to, doufám. Doufám, že mi tam teďka nezhodí tady ti. Milí pánové. 40 metrů, dá se tam dojít. Vypadá to nadějně. Yes. Jak moc mi to popadalo do lávy. Rozprskl se má výbava docela hezky. Všechno? Tady ještě, všude, aha. Jejda, fakt do lávy, no. Pravděpodobně. Popadaly věci, ještě něco jsem našel. Jak to vypadá? Rychle brnění. Kalhoty, o ty jsem přišel, jo. Diamantové kalhoty s kouzlem odolnosti proti ohni. Nejsou. Nebo je přehlížím nějak. No, ale většinu jsem zachránil. Myslím, že to dopadlo dobře. Jsem spokojen. Tak jo, tak já si přerovnám sortiment. Činnost čestí, jo, nerozbitnost, to je správně, nežný dotek někdy, já mám teďka o krumpáč víc, jeden jsem si vzal sebou, aha. Co ještě, tady tohle, mám louče. Tady ještě lopata, o lopatu diamantovou jsem taky přišel. Ano, takže nerozbitnost, účinnost, štěstí si dám tady a nežný dotek tady. No, takže takhle, no. Tak jisté ztráty byly, no. Ale dobrý. Tak. Takže tam nahoru bych chtěl na tu trasu. Teď jsem se zas trošku ztratil, nejsem na svém obvyklém místě, kterým jsem chodil nahoru. Už zase někde otravuješ? Kde jsi? Dá se tu někde vejít jakože oficiálně bez prokopávání? Asi ne. Tak já to zkusím tady tentokrát. Trefím domů vůbec, abych se měl zorientovat. Kde je ten můj původní vchod? Tady bude láva dole. Já si myslím, že jo, tady mám tu cestu. Tak já si tu dám louč, kdybych se vracel nějak. Aha, zkusím se dostat co nej... Aha, tady je vidět taky kus té pevnosti, no, zarostlé do skály. Mám správný krumpáč, nerozbitnost. Ten není tak rychlý, ale aspoň se s ním dají rozumně stavět schody. Aha, už jsem někde. Tak jo, fajn. Dám si tady louč, jakože tu je ta cesta ven. Slyším kostlivce a v skutku. Dobrý, hlava, hele, mám jí. Hoho, lepka vidr kostlivce. A potřebuju 3, abych si složil velkého bose. Kvůli tomu, že z něj vypadne, myslím, že nějaká hvězdička. Tady jsem přišel poprvé, to je myslím můj, ano. Takže, aha, tak jsem zpátky na trase, dobrý. Fajn. No, takže nakonec žádný boj s těmi blazy. Nýbrž obyčejný pád z výšky, no. To tu je právě v nedru nebezpečné. Tu jsou samé vysoké místa, všude ještě k tomu láva. Takže tady se hodně umírá ne na nepřátele, ale na vlastní neopatrnost. A tady jsem se někde prokopal nahoru. A
bych spadl dolů. Mám ucho trávky? Mám. Takže mi nezaberou místo tyhle, přidají se k těm, které už mám. Tak. Kde pak mám můj? Uvidím ho? Neuvidím nikde. Tam. Tam je můj příchod. Dobrý. Takže kdybych se tam chtěl dostat odsud, tak tam někde bych se dalo stavět nějaký most či tunel nebo podobně. A je tu. Vrazím ti to zpátky, chceš? Letí to tam, kam člověk v té chvíli míří. Takže když ho trefím jeho vlastním, dostanu za to... Ano, ne, uhnul mrcha. No tak dostaneš lukem, no. A ještě jsem dokonce mu vrátil asi, tak jsem dostal to ocenění. Dobrý, no, tak jo. A co, nepadlo z tebe něco? A spousta světlitů, to je pěkné. Ale já bych radši tu věc, co z něho padá. Občas. Ale dobrý. Nestěžuju si. No a kde já jsem to minule teda našel? Teď už tu zas úspěšně možná bloudím, takže bych měl... Je, já jsem se měl najíst. Takže kde jsem to tehdy našel? Spawner někde jsem tu viděl, ne? Z okraje. Někde zde? Au. Tady budou ty moje, jo, louče, jako cesta. Ano, ano. Už si vzpomínám. Jsou tam. Tam jsou, to jsou blazové. Jsou tam dva. Křižovatka, ta se pak taky hodí. Tam je další křižovatka. Jo, a já jsem se chtěl prokopat zde. Již si vzpomínám. Tady jsem spadl. Protože jsem zmáčkl místo plížící klávesy, běhací klávesu. No, šikulka prostě. Ale tady se nikde nedá slézt dolů, rozumně, jak se dívám. Prostě ne. A nevím, jestli tady se dá prostě. Zkusím dolů, co to půjde. Wow. Tak jsem dokopal. Takže tudy ne. Budu si muset najít jinou cestu. Třeba prostě tady. Kopání pod vodou je bezpečné, na rozdíl od kopání přímo pod sebe po jednom. Stojím uprostřed, takže bych neměl spadnout, když prokopu jenom jednu stranu. Zároveň na té jedné dřív prokopané straně uvidím, že je pode mnou něco. Zdá se, že to vede někam rozumně. Otázka, jestli jsem nad pevností. Jsem. Tak, no. To už vypadá lépejí. Dám si tu dvě pochodně, abych trefil snad někam. No, sice... Jo. Pěkné. A když se budu muset asi prokopat. Ale jo, někde jsem. Na nějaké té plošině. Pokračujem. Thank you.
tady je to zas zničené, zarostlé do skály, takže já chci vylézt tam nahoru. Kudy to vezmem? Tady tou nohou někudy nahoru. Schody. Jenomže budou muset být točité. Lopatu jsem přišel, jo, takže ten písek moc jednoduše těžit nepůjde. Hele, prasák. No, tak, jo, už jsem snad rozumně na vrchu. Zase si tu dám dvě tlouče. Ano, a jak to tu vypadá? Pěkné to tu máte zase. Nice. Spousta světlitů, ale jo, tam bude spawner asi, tamhle. To vypadá... Nevidím ho tam, ale tu klec, ale místo odpovídá, v takových místech bývají. Dobrá, zkusím se vydat tím směrem. Je v dezolátním stavu docela ta pevnost, je tu všude. Všelijak, budeš střílet asi, co? Pojď. A je tam spawner. Superka. Takže já si opatrným postupem zjistím, co tu je. Tu je spawner další, ojojoj. Takže dva. Tak já vezmu tenhle. Zatím není aktivní, ještě se nerozzářil, já si... A už. Takže... Já si zkusím najít kostku, odkud je aktivní. Už. Odsaď. Ne, teď aktivní není, takže ještě o jedno dopředu. Tady, jasný. Tak jo, tak já tam jdu zabít Blaze a získat snad tu věc. Případně to tu rychle vysvítit kolem. Ale oni se stejně stihnou zjevit. Už je tu, že jo? Cože? Jedna rána? Takový mám meč? No a teď ještě do toho tady ten držko. Jdi pryč, zavazíš. Už je tady. Zdechni. Au. Hořím. Zlaté tyčky z nich padají docela úspěšně. A já je nemůžu sbírat, protože mám plno. Čeho se zbavím? Křesadla se zbavím, teď ho zase ne, dobrý. No dva přijďte, jasně, málo vás tu je. Ach jo. Tak pojďme, nejdřív se zbavím teda tady těch otravů. Wow, trefil mě. Hovado. A už se zrodili další blazové. Já se vlastně můžu vzdálit, abych neaktivoval ten spawner. Yes. O jednoho míň. A ještě jeden. Skoro. Yes. Tak. A už se zase zrodil Blaze. Blaze. Co, lukem?
Aha. Jsou nějací měcí, jo, stačí jedna rána. Tak, teď to tu potřebuju rychle obkopat a udělat si místo na další obkládání. Potřebuju zhruba prostor 8x8. Už je tu, au, au. Umří. Padlo z něho něco. Mám meč, na kterém mám lepší ty. Nemám, já jsem si měl vzít meč, aby z nich padalo víc. Víte, co myslím. No, nevadí, tady to potřebuju okopat. Jejda, kde by ses tu vzal? Hezký. Tak, ještě další tady se rodí, jo, v těchto místech, dobře, tak tady to ještě musím nasvítit. Tak co, ještě jeden? Auweis. Pojď, pojď někam dolů, nedostanu se za tebou. Jseš tam blbě prostě. Wow. Asi všechno užitečné spadlo a zhořelo. Není tu ten zlatý klacek. Mám 3, no, paráda. Tak jo. Tak, zdá se, že už se přestali rodit. Že by. Takže to znamená, že fakt nepotřebuju ani moc ten lektvar. Protože i bez lektvaru, jenom s tím brněním, a to ještě nemám ty kalhoty, které mají ochranu proti ohni, které jsem přišel, co ještě, čeho se ještě zbavím, jedno uhlí, tak, abych mohl sbírat ty ploty tady. Tak, no, tak jo, tak když mám čas, aha, nemám, už to má 47 minut. Dobrá, takže stavba toho, té farmy, bude v příštím díle. Zatím se mějte.